lidi. A kvůli tomu, že jsme toho moc nestihli, tak jsem si udělal tuhle postavu jménem YouTube. A chci vás varovat, že stream, pravdu, měl by to běžet na 60 fps. Už jsem to předělal. Myslím. Jsou tam lagy, vidím to. Lagy. Tak pokud budete mít lagy jako já, budete tam muset snížit přehrávané FPS a já si ho budu muset snížit na 40 by to mohlo zvládnout. Jo? A livestream se bude konat 7. Dobrá, livestream se bude konat ve středu. Středa, to je nejvhodnější. Ve středu a bude to livestream Dark Souls. A bude to ve středu kolem 6. 7. hodiny. A jinak vás už budu očekávat. Ty FPSka jsou strašný. Furt to skáče nahoru a dolů. 33 FPS. No, víte co, já to se s tím radši nebudu moc hrát, vrátím to na 40 FPS, předtím to bylo na 30 a doufám, že těch 40-50 FPS to možná ještě zvládne. Já to nemůžu mít počítač, opravdu, můj počítač jde na, teď mi to jde na 100 FPS, ale nahrávání a internet, kvůli tomu, že teď publikuju video, tak je horší. Možná to na těch 60 FPS půjde, ale mám jenom 1000 kilobajtů za sekundu. Normálně mám 18 000, takže 60 FPS by se na ten livestream mohlo zvládnout a no, diváci, mám vás rád a vymyslel si nějaký pozdrav. Jo, dobrá, tak jo, takže nezapomeňte, že každý z nás má rád Dark Souls a každý ho rád zahraje a každý se rád nasere. Jej. Oh yeah, baby. A dívám ještě na konečnou uvítanou. Pardon. Zapomněl, jak jsem to dělal. Vám teď ukážu naše všechny ty. Ukážu všechny movie, co mám. Sakra. Tak jo, takže nashledanou. Mějte se blaze, mějte krásně a čau.